Takže já zdravím všechny diváky OTTV u dalšího videa ze série Quick Info. Dnes se podíváme na Renault Twizy. Hned tady máme na úvod obrázek a můžete si všimnout, že to je opravdu velmi zvláštní auto. Je strašně malé, opravdu ještě menší než Smart je. Je hodně malé, ve Francii s ním dokonce smí jezdit už dokonce od 15 let, ale v Česku ne. Maximální rychlost je 80 km za hodinu a máme tady nějaké informace. Je to malý elektromobil pro dva a ten druhý člověk, to vlastně je jenom pro jednoho, protože ten druhý, co sedí tam za ním, tam sedí, takhle sedí jeden a za ním takhle sedí přímo druhý. A je to jakože tak strašně stisněný, že bych se tam asi nevešel ani já na tu další sedačku, takže vlastně jenom pro jednoho. Tady píšu, že i okno a kufr jsou za příplatek. Takže normálně, když si koupíte to auto v základní výbavě, a teda není levné, stojí, teď abych nekecal, něco kolem 300 tisíc v základní výbavě, protože to je elektromobil, to je taky důležité zmínit, že to je elektroauto. A vlastně v té základní výbavě to teda stojí těch 300 tisíc a dostanete vlastně za to auto bez dveří, jo, bez bočních okýnek tím pádem i taky, takže tam hrozně fouká, jo. Kufr dáte za příplatek, to je pak verze cargo. Sice to zní hrozně divně, když si vezmete, že tohle z toho auto má i verzi cargo, ale verze cargo spočívá v tom, že tam máte akorát trošku kufr, jo, asi takhle velký. Motor má 8 kW a maximální rychlost je 80 km za hodinu. Tak jako je jasné, že to asi není žádná dálniční limuzína, ale jako takhle, já si myslím, že tohle auto je jenom do městského provozu. Takže vlastně pokud máte hodně peněz, když to stojí 300 tisíc, je vám jedno, že si za těch 300 tisíc můžete koupit prostě mnohem lepší auta, jako třeba Škoda Fabia. A prostě máte rádi Renaulty a elektromobily, tak si to můžete pořídit, no. Akorát je to hodně stísněné teda. To se musí teda uznat. Tady máme obrázky. Tady opravdu, já jako tomu říkám, tomu autu velikonoční vajíčko, když je takhle hezky namalovaný. Protože to je prostě taková malá kulatá kapsle, by se to tak dalo říct. Zevnitř klasický renaultářský volant, prostě úplně normální. Pak tady to má, já nevím, jestli vidíte tu moji myš, tak tam napravo máte vlastně schránku nebo uložný prostor na zámek. Protože když to auto nemá dveře, tak vám může vlastně, nic si v něm nesmíte nechávat, protože jakmile si v něm něco necháte, tak už to tam prostě vám to někdo ukradne. Jo. A navíc i to auto, když si připlatíte za to okno, to můžete vidět tady u toho s tou ovcí vepředu, tak to okno je vlastně jenom taková, vlastně jak bych to řekl, folie, jo. Takže to může prostě někdo úplně v pohodě vystříhat a stejně vám to tam ukradne. Takže dávejte si pozor na svoje věci, který tam necháváte, protože se to nemusí vyplatit. Tak jo, takže auta nejsou nuda, to už na všichni víme. Příště se můžeme těšit na Ladu Niva a já jsem moc rád za všechny komentáře, lajky a zhlédnutí. Jenom zase připomínám výzva, že když bude do konce roku 50 odběratelů, tak vyjde speciální video. A mně už nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit. Nasledanou.